Jdeme se kávem a můžeme jít dál. Srpna 1839. Až do dnešního dne jsem si nebyl zcela jistý tím, zda jsem na správné cestě. Alexandr zahrnul do svého obřadu i mou kouli. Nakonec se mu podařilo svést její sílu na nás. Po stěnách vnitřní svatyně se rozlilo modré, pronikavé světlo. Cítil jsem přesně to samé, jako tenkrát hluboko v podzemí v Alžírsku. Připadalo mi, jako bych letěl a nestíhal vnímat svět kolem sebe. Jen rozmazaný vír dojmu. Alexandr, na rozdíl ode mne, zachoval naprostý klid a uchopil do ruky nějaké vědecké nástroje, jejichž účelu jsem vůbec nerozuměl, aby tu bouři chaotických věmů skrotil. Modré světlo po chvíli protknula jakási bizarní hra světla, červené tvary zjevující se kolem nás. Okolní zdi začaly praskat. Celým místem rezonovala jakási pulzující tkáň. Alexandr rychle přehodil přes kouli nějakou látku a ta příšerná věc zmizela. Stín koule se nacházel zřejmě blíž, než Alexandr očekával. Nevím, jaké měl další plány, ale přepadlo mě neblahé tušení. Okay. Půjď do piče. Doufám, že jdu správně. Tyjo, putování. Koničko putování. Tady jen bok. Bok mám bylo. A... Ještě někde je patrová. Dva.
nebo? No. No. 9. srpna 1839. Je pořád ještě brzy a Alexandr má plné ruce práce s přípravou rituálu, který se odehraje v pozdějších hodinách. Když ho vidím takhle vytíženého, musím se ptát, proč? Co čeká, že získá? Chápu, že ho to nesmírně zajímá a touží objevit něco nového. Nějaký nový fenomén. Ale hlodá ve mně červíček pochybnosti. Zdá se mi, že za tím vším vězí něco víc. Můžu dát ruku do ohně za to, že se nepokouší zkrotit sílu té koule. Ty jeho vědecké zájmy a pečlivě připravené nádobíčko. Je natolik velký blázen, aby ho to napadlo. Přestože ve mně hlodají pochybnosti, musím připustit, že včera, když Alexandr zaplavil vnitřní svatyni modrým světlem, jsem se přistihl, jak dychtivě přemýšlím nad detaily našeho pokusu. Neobjevili jsme ještě celý potenciál koule a to mě v koutku duše lákalo. Asi mě nakazila baronova sebejistota. Je možné, že se ze našeho snažení vyklube něco víc, než jen útěk před hrůzostrašným stínem. Možná. Stojíme opravdu na počátku.
všechno. Díky Bohu. A... půjdeme... půjdeme rychle. Přiveď ji zpátky. Co se kurva zbaví? Čerpat. Dobrá. Tečko. Najdej vakcínu pro bezpečnou dobu stopkovny.
to kamen. Dobrá. Vakcíny. Vakcíny. Milotavé, na moderné svět. Zkusím ještě. No, nevím prostě.